Začali jsme špatně dneska a asi Setin si to dneska zasloužil. Vy jste si právě z mého pohledu nevytvořili nějakou větší šanci, jediná ta vaše to nebyla úplně tutová, ta skončila gólem. Měli jsme málo střel od začátku, jsme se málo tlačili do brány a to se vlastně odvíjelo asi na tom výsledku. No, takže. Co vám trenéři říkali v přestávkách? Ať se právě tlačíme do té brány, vystřílíme a snažíme se tam něco urvat. No. Nepovedlo se. Jak osobně vám se hrálo tady na Vsetíně pod takovou kulisou? Srovnající určitě s extraligovou. Tak já si myslím, že tady atmosféra byla super a to hokej patří a určitě to byla paráda, jako no, musím pochválit. A co očekáváte od úterního zápasu? Tak určitě výhru naši. No. Co pro to uděláte, nebo jestli se můžu zeptat, počítáte nějaké zranění? Nemyslím, že ne, ale jdeme s tím prostě, že to urvem a uděláme ten druhý bod. No. Díky za rozhovor. Díky.